Takže zdravím lidi. Dneska je poslední den roku 2021. Tenhle rok, co jsme zažili, je za náma. Byl to jeden z našich horších roků, který byl pro nás tím nejkomplikovanějším kvůli covidu, opatření neschopné vládě a jeden z nejhorších, nejhorších nočních můr v celých dějinách ne Česká, ale i celého světa je povinné očkování. Při kterém se spousta lidí tak agresně zbouřila, že za chvíli vyhlásí třetí světovou válku. Takže s bohem roku 2021 a vám přeju šťastný nový rok. A doufám, že tahle rok bude aspoň o něco lepší. A hlavně, ať to všichni společně zvládneme, tak se mějte a ať Bůh nad váma drží ruku. Takže s bohem.